Co kdybyste zůstali úplně sami na opuštěném ostrově a první návštěvníci, kteří by za vámi přijeli, byli mrtví už po staletí? Posloucháte povídku Ostrov duchů od Algernona Blackwooda, poprvé vydanou v roce 1906. Na osamělém ostrově uprostřed Kanadského jezera se obyčejná samota pomalu mění v děsivý zážitek, který zpochybní samotnou hranici mezi skutečností a nadpřirozenem. Audioknihu načetl Tomáš Lužanský. Přejeme příjemný a soustředěný poslech. Ostrov duchů. Následující události se odehrály na malém, odlehlém ostrově uprostřed velkého Kanadského jezera, do jehož chladných vod se obyvatelé Montrealu a Toronta v horkých měsících uchylují za odpočinkem a zábavou. Lze jen litovat, že události, které jsou pro skutečného badatele v oblasti parapsychologie tak mimořádně zajímavé, nejsou nijak podloženy. Tak tomu však bohužel je. Naše skupina čítající téměř 20 lidí se toho samého dne vrátila do Montrealu a já jsem zde zůstal o samotě ještě na týden či dva, abych dohnal nějaké důležité čtení pro studium práva, které jsem během léta pošetile zanedbával. Bylo koncem září a velké pstruhy a maskinonge se probouzely v hlubinách jezera a pomalu se začaly vynořovat k hladině, jak severní větry a časné mrazy snižovaly teplotu vody. Javory už byly zbarvené do karmínova a zlata a divoký smích potáplic se rozléhal v chráněných zátokách, které v létě jejich podivný křik nikdy neslyšeli. Když má člověk celý ostrov pro sebe, dvoupatrovou chalupu, kánoj a ruší ho jen veverky a týdenní návštěva farmáře s vejci a chlebem, může být příležitost k náročné četbě velmi velká. Záleží na tom. Zbytek výpravy odjel s mnoha varováními, abych si dával pozor na indiány a nezůstával dost dlouho na to, abych se stal obětí mrazu, že nevím nic o 40 pod nulou. Po jejich odchodu se nepříjemně projevila moje osamělost. V okruhu 6 nebo 7 mil se nenacházel žádný další ostrov. A přestože lesy na pevnině ležely několik mil za mnou, táhly se do velmi velké vzdálenosti nepřerušené žádnými známkami lidského obydlí. Ačkoliv byl ostrov zcela opuštěný a tichý, skály a stromy, z nichž se téměř každou denní hodinu po 2 měsíce ozýval lidský smích a hlasy, si nemohli nezachovat nějaké vzpomínky na to všechno. A nepřekvapilo mě, když jsem měl pocit, že slyším křik nebo výkřik, když jsem přecházel od skály ke skále a nejednou jsem si představoval, že slyším své vlastní jméno volat na hlas. V chalupě bylo 6 malých pokojíčků oddělených od sebe obyčejnými nelakovanými příčkami z borovicového dřeva. V každé místnosti stála dřevěná postel, matrace a židle, ale našel jsem jen 2 zrcadla, z nichž jedno bylo rozbité. Prkna při mém pohybu dost vrzala a známky obydlí byly tak čerstvé, že se mi ani nechtělo věřit, že jsem tu sám. Napůl jsem čekal, že najdu někoho, kdo tu zůstal a stále se snaží nacpat do krabice víc, než se do ní vejde. Dveře jedné místnosti byly stuhlé a chvíli se odmítaly otevřít a stačilo jen málo, abych si představil, že někdo zevnitř drží kliku a že až se otevřou, potkám pár lidských očí. Po důkladné prohlídce patra jsem si vybral jako svůj vlastní pokoj na spaní malý pokojík s malým balkonem nad střechou verandy. Pokoj byl velmi malý, ale postel byla velká a měla nejlepší matraci ze všech. Nacházela se přímo nad obývacím pokojem, kde jsem měl bydlet a číst, a miniaturní okénko hledělo na vycházející slunce. S výjimkou úzké cestičky, která vedla od vstupních dveří a verandy mezi stromy k přístavišti lodí, byl ostrov hustě porostlý javory, jalovci a cedry.
Stromy se shlukovaly kolem chalupy tak těsně, že při sebe menším větru větve škrábaly o střechu a ťukaly do dřevěných stěn. Několik okamžiků po západu slunce se tma stala neproniknutelnou a 10 metrů za odlesky lamp, které svítily do oken obývacího pokoje, byly tam 4. Nebylo vidět ani píď před nos a člověk se nemohl pohnout ani na krok, aniž by narazil na strom. Zbytek dne jsem strávil stěhováním svých věcí ze stanu do obýváku, inventurou obsahu spižírny a štípáním dřeva do kamen, které by mi vystačilo na týden. Poté jsem těsně před západem slunce pro jistotu několikrát obeplul ostrov na kánoji. Nikdy předtím mě ani nenapadlo, že bych to udělal, ale když je člověk sám, dělá věci, které ho nikdy nenapadnou, když je členem velké party. Jak osamělý mi ostrov připadal, když jsem opět přistál. Slunce už zapadlo a v těchto severních krajích není soumrak známý. Tma nastává okamžitě. Kánoj jsem bezpečně vytáhl na břeh a převrátil na bok. Tápavě jsem se vydal po malé úzké cestičce k verandě. V předním pokoji brzy vesele hořelo 6 lamp, ale v kuchyni, kde jsem večeřel, byly stíny tak ponuré a světlo lamp tak nedostatečné, že bylo vidět hvězdy vykukující škvírami mezi trámy. Tu noc jsem se brzy vrátil do postele. Ačkoliv byl klid a bezvětří, vrzání mé postele a hudební zurčení vody nad skalami dole nebyly jediné zvuky, které doléhaly k mým uším. Jak jsem ležel vzhůru, doléhala na mě děsivá prázdnota domu. Zdálo se, že se z chodeb a prázdných pokojů ozývají nesčetné kroky, šoupání, šustění sukní a neustálý podtón šepotu. Když mě konečně přemohl spánek, dech a zvuky však jemně přešly, aby se smísily s hlasy mých snů. Uplynul týden a čtení se vyvíjelo příznivě. 10. den mé samoty se stala zvláštní věc. Probudil jsem se po vydatném spánku a zjistil, že jsem posedlý výrazným odporem ke svému pokoji. Vzduch jako by mě dusil. Čím víc jsem se snažil definovat příčinu této nechuti, tím víc se mi zdála nesmyslná. V té místnosti bylo něco, co ve mně vyvolávalo strach. Ač se to zdá absurdní, tento pocit se mě při oblékání tvrdošíně držel a nejednou jsem se přistihl, jak se třesu, a uvědomuji si nutkání co nejrychleji z místnosti zmizet. Čím víc jsem se tomu snažil vysmát, tím skutečnější to bylo. A když jsem se konečně oblékl a vyšel na chodbu a po schodech dolů do kuchyně, cítil jsem úlevu, jakou bych si asi představoval, kdyby člověk unikl z přítomnosti nebezpečné nakažlivé nemoci. Při přípravě snídaně jsem si pečlivě připomínal každou noc strávenou v tomto pokoji v naději, že bych mohl nějakým způsobem spojit nechuť, kterou jsem nyní pociťoval, s nějakou nepříjemnou událostí, která se v něm stala. Jediné, na co jsem si však vzpomněl, byla jedna bouřlivá noc, kdy jsem se náhle probudil a uslyšel na chodbě tak hlasité vrzání prken, že jsem byl přesvědčen, že v domě jsou lidé. Byl jsem si tím tak jistý, že jsem sešel po schodech dolů s pistolí v ruce, abych zjistil, že dveře a okna jsou bezpečně zavřená a myši a černí brouci vládnou výhradně podlaze. To rozhodně nestačilo k vysvětlení síly mých pocitů. Dopolední hodiny jsem strávil soustavnou četbou a když jsem se uprostřed dne odpojil, abych si šel zaplavat a poobědvat, byl jsem velmi překvapen, ne-li trochu znepokojen, když jsem zjistil, že moje nechuť k pokoji se ještě více prohloubila. Když jsem si šel nahoru pro knihu, pocítil jsem výraznou nechuť do pokoje vstoupit a když jsem byl uvnitř, celou dobu jsem si uvědomoval nepříjemný pocit, který byl napůl neklidem a napůl obavou. Výsledkem bylo, že jsem místo čtení strávil odpoledne na vodě pádlováním a rybařením a když jsem se kolem západu slunce vrátil domů, přinesl jsem si s sebou 1/2 tuctu vynikajících okounů černých na večeři a do spíže. Protože spánek byl pro mě v této době důležitou záležitostí
Rozhodl jsem se, že pokud bude po mém návratu moje nechuť k pokoji tak silná jako předtím, přesunu si postel dolů do obývacího pokoje a budu spát tam. Tvrdil jsem, že to v žádném případě není ústupek absurdnímu a smyšlenému strachu, ale prostě opatření, které mi zajistí klidný spánek. Špatná noc by znamenala ztrátu čtení na další den, což jsem nechtěl podstoupit. Přesunul jsem proto svou postel dolů do rohu obývacího pokoje naproti dveřím a navíc jsem byl neobyčejně rád, když bylo stěhování dokončeno a dveře ložnice se konečně zavřely za stíny, tichem a podivným strachem, který s nimi sdílel místnost. Když jsem dokončil mytí několika málo kusů nádobí a zavřel za sebou kuchyňské dveře, odbíjely kuchyňské hodiny 8. hodinu. Všechny lampy svítily a jejich reflektory, které jsem během dne vyleštil, vrhaly do místnosti zářivé světlo. Venku byla tichá a teplá noc. Nepohnul se ani závan vzduchu. Vlny mlčely. Stromy se nehýbaly a nad nebesy visely těžké mraky jako tísnivá opona. Zdálo se, že tma se s neobvyklou rychlostí převalila a na místech, kde slunce zapadlo, nezůstala ani ta nejslabší barevná záře. V atmosféře panovalo zlověstné a zdrcující ticho, které tak často předchází nejsilnějším bouřím. Sedl jsem si ke knihám s neobyčejně čistým mozkem a v srdci jsem cítil příjemné uspokojení z toho, že v ledárně leží 5 černých okounů a že zítra ráno přijede starý farmář s čerstvým chlebem a vejci. Brzy jsem se do knih ponořil. S postupující nocí se ticho prohlubovalo, dokonce i veverky stichly a prkna na podlaze a stěnách přestala vrzat. Četl jsem dál, dokud se z ponurých stínů kuchyně neozval chraplavý zvuk hodin, které odbíjely 9. Jak hlasitě zněly údery. Byly jako údery velkého kladiva. Zavřel jsem jednu knihu a otevřel druhou s pocitem, že se právě rozehřívám ke své práci. To však netrvalo dlouho. Brzy jsem zjistil, že čtu tytéž odstavce 2krát, jednoduché odstavce, které nevyžadují takové úsilí. Pak jsem si všiml, že se mi mysl začíná toulat po jiných věcech a snaha vybavit si myšlenky byla s každou odbočkou těžší. Nakonec jsem zjistil, že jsem otočil 2 stránky místo jedné a své chyby jsem si všiml, až když jsem byl na konci stránky. Začalo to být vážné. Co to bylo za rušivý vliv? Fyzická únava to být nemohla. Naopak, moje mysl byla neobvykle čilá a vnímavější než obvykle. Vyvinul jsem nové a odhodlané úsilí číst a na krátkou dobu se mi podařilo věnovat svému tématu veškerou pozornost. Za několik okamžiků jsem se však opět přistihl, že se opírám v křesle a nepřítomně zírám do prázdna. V mém podvědomí zřejmě něco působilo. Bylo tu něco, co jsem zanedbal. Možná, že dveře a okna v kuchyni nebyly zavřené. Šel jsem se tedy podívat a zjistil jsem, že jsou. Možná bylo třeba věnovat pozornost ohni. Šel jsem se tam podívat a zjistil jsem, že je v pořádku. Podíval jsem se na lampy, šel jsem nahoru do všech ložnic a pak jsem obešel celý dům a dokonce i do ledárny. Nic nebylo v nepořádku. Všechno bylo na svém místě. A přece bylo něco špatně. Přesvědčení ve mně sílilo a sílilo. Když jsem se konečně znovu usadil ke knihám a pokusil se číst, poprvé jsem si uvědomil, že v místnosti začíná být chladno. Přestože den byl tísnivě teplý a večer nepřinesl žádnou úlevu. 6 velkých lamp navíc vydávalo dost tepla na to, aby místnost příjemně zahřálo. Ale chlad, který se snad vkradl od jezera, se v místnosti projevil a přiměl mě vstát, abych zavřel skleněné dveře vedoucí na verandu. Chvíli jsem stál a díval se na paprsek světla, který dopadal z oken a svítil kousek po cestičce a několik metrů do jezera. Jak jsem se tak díval, viděl jsem, jak na světelnou cestu vplouvá kánoe, která ji v zápětí přejela a zase zmizela z dohledu do tmy. Byla snad 100 stop od břehu a pohybovala se rychle.
Překvapilo mě, že v tuto noční dobu proplouvá kolem ostrova kánoe, protože všichni letní návštěvníci z druhé strany jezera odjeli domů už před několika týdny a ostrov byl daleko od jakéhokoliv vodního provozu. Moje čtení od této chvíle nepokročilo příliš dobře, protože obraz té kánoe, klouzající tak matně a rychle po úzké světelné stopě na černé vodě, se mi nějak neobyčejně živě rýsoval na pozadí mysli. Stále se mi vracel mezi oči a tištěnou stránku. Čím víc jsem o tom přemýšlel, tím víc mě to překvapovalo. Byla většího vzrůstu než všechny, které jsem viděl v uplynulých letních měsících, a podobala se spíš starým indiánským válečným kánojím s vysokou zakřivenou přídí a zádí a širokým břevnem. Čím víc jsem se snažil číst, tím menší úspěch provázel mé úsilí. Nakonec jsem zavřel knihy a vyšel na verandu, abych se trochu prošel sem a tam a vytřepal z kostí chlad. Noc byla naprosto klidná a tak temná, jak si jen lze představit. Klopítal jsem po cestičce k malému přístavišti, kde voda pod trámy vydávala to nejslabší zurčení. Zvuk padajícího velkého stromu v pevninském lese daleko za jezerem rozvířil ozvěnu v těžkém vzduchu jako první děla vzdáleného nočního útoku. Žádný jiný zvuk nenarušil ticho, které tu panovalo. Když jsem stál na molu v širokém záblesku světla, které mě pronásledovalo z oken obývacího pokoje, viděl jsem, jak další kánoe překračuje cestu nejistého světla na vodě a okamžitě mizí v neproniknutelném šeru, které se rozprostíralo za ní. Tentokrát jsem ji viděl zřetelněji než předtím. Byla to podobná kánoe jako ta předchozí, velká březová kůra s vysoko posazenou přídí a zádí a širokým břevnem. Pádlovali na ní dva indiáni, z nichž ten na zádi, kormidelník, vypadal jako velmi velký muž. Viděl jsem to velmi zřetelně a přestože druhá kánoe byla mnohem blíž k ostrovu než první, usoudil jsem, že oba jsou na cestě domů do vládní rezervace, která se nacházela asi 15 mil daleko na pevnině. V duchu jsem přemýšlel, co by mohlo přivést indiány do této části jezera v takovou noční hodinu, když kolem konce přístaviště tiše proplula třetí kánoe, přesně podobné stavby a rovněž obsazená 2 indiány. Tentokrát byla kánoe mnohem blíž ke břehu a mě náhle blesklo hlavou, že ty 3 kánoe jsou ve skutečnosti jedna a tatáž a že kolem ostrova krouží jen jedna kánoe. Nebyla to v žádném případě příjemná úvaha, bylo by možné důvodně uvažovat pouze o tom, že účel těch 2 mužů nějak souvisí se mnou. Nikdy jsem nevěděl o tom, že by se indiáni pokoušeli o nějaké násilí na osadnících, kteří s nimi sdílejí divokou a nehostinnou krajinu. Zároveň to však nebylo mimo oblast možného předpokladu. Ale tehdy jsem o takové ohavné možnosti nechtěl přemýšlet a má představivost okamžitě hledala úlevu v nejrůznějších jiných řešeních problému, která mě sice napadala docela snadno, ale nedokázala se doporučit mému rozumu. Mezitím jsem jakýmsi instinktem ustoupil z jasného světla, v němž jsem dosud stál a čekal v hlubokém stínu skály, zda se kánoe opět objeví. Abych je viděl, aniž bych byl viděn, a toto opatření se mi zdálo moudré. Po necelých 5 minutách se kánoe, jak jsem předpokládal, objevila po 4. Tentokrát nebyla ani 20 metrů od mola a já viděl, že indiáni chtějí přistát. Poznal jsem v nich 2 muže, kteří proplouvali předtím, a kormidelník byl jistě mohutný chlapík. Byla to nepochybně tatáž kánoe. Nemohlo už být pochyb o tom, že muži za nějakým vlastním účelem už nějakou dobu objížděli ostrov a čekali na příležitost k vylodění. Napínal jsem oči, abych je ve tmě sledoval, ale noc je úplně pohltila a k mým uším nedolehlo ani to nejslabší švihnutí pádel, jak indiáni prováděli své dlouhé a silné záběry. Kánoe se za pár okamžiků znovu objeví a tentokrát bylo možné, že muži přistanou. Bylo dobré být připraven. Nevěděl jsem nic o jejich záměrech a 2 na 1,
když ti dva jsou velcí indiáni. Pozdě v noci na osamělém ostrově nebyla zrovna moje představa příjemného styku. V rohu obývacího pokoje, opřená o zadní stěnu, stála moje puška Marlin s 10 náboji v zásobníku a jedním ležícím pohodlně v namazaném závěru. Zbýval jen čas, abych se dostal do domu a zaujal v tom rohu obranné postavení. Bez jediného zaváhání jsem vyběhl na verandu a opatrně si vybíral cestu mezi stromy, abych nebyl na světle vidět. Vešel jsem do pokoje, zavřel dveře vedoucí na verandu a co nejrychleji zhasl všech 6 lamp. Být v tak skvěle osvětlené místnosti, kde byl každý můj pohyb pozorovatelný zvenčí, zatímco za každým oknem jsem viděl jen neproniknutelnou tmu, bylo podle všech zákonů války zbytečným ústupkem nepříteli. A tento nepřítel, pokud to vůbec byl nepřítel, byl příliš lstivý a nebezpečný na to, aby mu byly poskytnuty takové výhody. Stál jsem v rohu místnosti opřený zády o zeď a ruku jsem měl položenou na chladné hlavni pušky. Mezi mnou a dveřmi ležel stůl pokrytý mými knihami, ale prvních několik minut po zhasnutí světel byla tma tak intenzivní, že nebylo možné rozeznat vůbec nic. Pak se velmi pozvolna začaly rýsovat obrysy místnosti a před očima se mi začal matně rýsovat rámec oken. Po několika minutách se dveře, jejich horní polovina byla prosklená a 2 okna, která vycházela na verandu, byla zvlášť zřetelnými. Byl jsem rád, že se tak stalo, protože kdyby indiáni přišli k domu, mohl bych vidět, jak se blíží a zjistit něco o jejich plánech. A nemýlil jsem se, protože jsem v zápětí zaslechl zvláštní dutý zvuk kánoe, která přistávala a byla opatrně tažena přes skály. Zřetelně jsem slyšel, jak se pádla pokládají pod kánoji, a ticho, které následovalo, jsem si správně vyložil tak, že se indiáni kradmo blíží k domu. Bylo by sice absurdní tvrdit, že jsem nebyl znepokojen, dokonce vyděšen, vážností situace a jejím možným vyústěním, ale mluvím úplnou pravdu, když řeknu, že jsem neměl ohromný strach o sebe. Byl jsem si vědom, že i v této fázi noci přecházím do psychického stavu, v němž se mé pocity již nezdají být normální. Fyzický strach v žádném okamžiku nevstoupil do podstaty mých pocitů. A noci jsem se dostával do psychického stavu, kdy se mi mé pocity zdály být nenormální. Fyzický strach se do mých pocitů vůbec nepromítl a i když jsem po většinu noci držel ruku na pušce, byl jsem si celou dobu vědom, že její pomoc může být proti hrůzám, kterým jsem musel čelit, jen málo účinná. Nejednou jsem měl zvláštní pocit, že se v žádném případě neúčastním toho dění, ani že nejsem jeho skutečným účastníkem, ale že hrají roli diváka. Navíc diváka spíše na psychické než na materiální úrovni. Mnohé z mých pocitů té noci byly příliš mlhavé na to, aby se dali přesně popsat a analyzovat, ale hlavní pocit, který mi zůstane až do konce mých dnů, je strašná hrůza toho všeho a mizerný pocit, že kdyby to napětí trvalo jen o trochu déle, než tomu bylo ve skutečnosti, moje mysl by musela nevyhnutelně podlehnout. Zatím jsem stál v klidu ve svém koutě a trpělivě čekal, co přijde. V domě bylo ticho jako v hrobě, ale v uších mi zpívaly neumělé hlasy noci a zdálo se mi, že slyším, jak mi krev proudí v žilách a tančí v pulsech. Kdyby indiáni přišli do zadní části domu, našli by kuchyňské dveře a okno pevně zavřené. Nemohli by se tam dostat, aniž by způsobili značný hluk, který bych určitě slyšel. Jediný způsob, jak se dostat dovnitř, byly dveře naproti mně a já bych na ně upíral oči. Můj zrak se každou minutu lépe přizpůsoboval tmě. Viděl jsem stůl, který téměř vyplňoval celou místnost a na každé straně nechával jen úzký průchod. Rozeznával jsem také rovná opěradla dřevěných židlí, které se k němu tiskly, a dokonce jsem rozeznával své papíry a kalamář ležící na bílém potahu z olejového plátna. Vzpomněl jsem si na veselé tváře,
které se v létě kolem toho stolu scházely, a zatoužil jsem po slunečním světle jako nikdy předtím. Necelé 3 metry vlevo ode mě vedla chodba do kuchyně a schody vedoucí do ložnic nad ní začínaly v této chodbě, ale téměř v samotném obývacím pokoji. Okny jsem viděl nejasné, nehybné obrysy stromů. Ani lístek se nepohnul, ani větvička se nepohnula. Několik okamžiků tohoto strašlivého ticha a pak jsem si uvědomil měkké našlapování po prknech verandy, tak kradmé, že se zdálo, že působí spíše přímo na můj mozek, než na sluchové nervy. V zápětí černá postava zatemnila skleněné dveře a já jsem si všiml, že se k horním sklům tiskne obličej. Po zádech mi přeběhl mráz a vlasy měly tendenci se mi zvedat a stát v pravém úhlu k hlavě. Byla to postava indiána, široká a obrovská, v skutku největší postava muže, jakou jsem kdy viděl mimo cirkusovou halu. Nějakou silou světla, která jakoby se sama generovala v mozku, jsem spatřil silnou tmavou tvář s velkým nosem a vroubkovaným obličejem. Směr pohledu jsem nedokázal určit, ale slabé záblesky světla, když se velké oči zakoulely a ukázaly bělmo, mi jasně říkali, že žádný kout místnosti neunikl jejich zkoumání. Temná postava tam stála snad 5 minut s obrovskými rameny ohnutými dopředu tak, aby se hlava dostala na úroveň skla, zatímco za ní, ačkoliv nebyla zdaleka tak velká, se kymácela stínová postava druhého indiána jako ohnutý strom. Zatímco jsem v mučivém napětí a rozrušení čekal na jejich další pohyb, po páteři mi stoupaly malé proudy ledového pocitu a zdálo se, že mi srdce střídavě přestává být a pak se zase s děsivou rychlostí rozbíhá. Museli slyšet jeho bušení a zpěv krve v mé hlavě. Navíc jsem si uvědomoval, jak mi po tváři stéká studený pot, že mám chuť křičet, řvát, mlátit do stěn jako dítě, dělat hluk nebo cokoliv, co by mě zbavilo napětí a přivedlo věci k rychlému vyvrcholení. Pravděpodobně právě tento sklon mě přivedl k dalšímu zjištění, protože když jsem se pokusil vytáhnout pušku zpoza zad, abych ji zvedl a měl ji namířenou na dveře připravenou ke střelbě, zjistil jsem, že jsem bezmocný k pohybu. Svaly ochromené tím podivným strachem odmítali poslouchat vůli. Tady šlo v skutku o děsivou komplikaci. Ozvalo se slabé zachrastění mosazné kliky a dveře se o pár centimetrů pootevřely. Několik vteřin trvala pauza a dveře se otevřely ještě víc. Bez zvuku kroků, který by byl pro mé uši znatelný, vklouzly 2 postavy do místnosti a muž za nimi jemně zavřel dveře. Byli se mnou sami mezi 4 stěnami. Mohli mě vidět, jak tam stojím tak nehybně a zpříma ve svém koutě? Nebo mě snad už viděli? Krev mi bušila a zpívala jako bubny v orchestru a i když jsem se snažil ze všech sil potlačit dech, znělo to jako šumění větru v pneumatické trubici. Mé napětí, co bude dál, brzy skončilo, ale jen proto, aby vystřídalo nové a ještě ostřejší znepokojení. Muži si dosud nevyměnili žádná slova ani znamení, ale v místnosti se objevily obecné náznaky pohybu a ať už se vydali jakýmkoliv směrem, museli obejít stůl. Kdyby šli mým směrem, museli by se přiblížit na 6 palců od mé osoby. Zatímco jsem zvažoval tuto velmi nepříjemnou možnost, všiml jsem si, že menší indián, ve srovnání s ním menší, náhle zvedl ruku a ukázal ke stropu. Ten druhý zvedl hlavu a následoval směr paže svého společníka. Konečně jsem začal chápat. Šli nahoru a místnost přímo nad hlavou, na kterou ukazovali, byla až do této noci mou ložnicí. Byla to místnost, v níž jsem právě toho rána zažil tak zvláštní pocit strachu a nebýt toho, ležel bych tehdy v úzké posteli u okna. Indiáni se pak začali tiše pohybovat po pokoji, šli nahoru a obcházeli mou stranu stolu. Jejich pohyby byly tak kradmé, že nebýt abnormálně citlivých nervů, nikdy bych je neslyšel. Takhle byl jejich kočičí krok zřetelně slyšet.
Jako dvě nestvůrné černé kočky obešly stůl směrem ke mně a poprvé jsem si všiml, že menší z nich za sebou něco táhne po podlaze. Jak se to s tichým, rozmáchlým zvukem táhlo po podlaze. Nějak jsem nabyl dojmu, že je to velká mrtvá věc s roztaženými křídly nebo velká, rozložitá cedrová větev. Ať už to bylo cokoliv, nedokázal jsem to vidět ani v obrysech a byl jsem příliš vyděšený, i kdybych měl moc nad svými svaly, než abych pohnul krkem dopředu ve snaze určit jeho povahu. Přicházeli blíž a blíž. Vůdce se při pohybu opřel obrovskou rukou o stůl. Rty jsem měl slepené a vzduch jako by mě pálil v nozdrách. Pokusil jsem se zavřít oči, abych neviděl, jak mě míjejí, ale víčka mi stuhla a odmítla poslušnost. Copak se mi nikdy nedostanou do cesty? Zdálo se, že mě opustil i cit v nohou a připadalo mi, jako bych stál na pouhých dřevěných nebo kamenných podpěrách. A co hůř, uvědomoval jsem si, že ztrácím schopnost udržet rovnováhu, schopnost stát vzpřímeně nebo se dokonce opřít zády o zeď. Nějaká síla mě táhla dopředu a zmocňovala se mě závratná hrůza, že ztratím rovnováhu a převrhnu se proti indiánům právě ve chvíli, kdy mě míjeli. I chvíle, které se protáhly na hodiny, musí jednou skončit. A téměř než jsem se nadál, postavy mě minuly a nohama se postavili na spodní schod schodiště vedoucí do horních ložnic. Nemohlo nás dělit ani 6 centimetrů a přesto jsem vnímal jen proud studeného vzduchu, který je následoval. Nedotkli se mě a já byl přesvědčen, že mě neviděli. Dokonce ani ta vlečka na podlaze za nimi se nedotkla mých nohou, jak jsem se obával. A při takové příležitosti, jako byla tato, jsem byl vděčný i za ty nejmenší milosti. Nepřítomnost indiánů v mém bezprostředním okolí mi nepřinesla příliš úlevy. Stál jsem rozechvělý a roztřesený ve svém koutě a kromě toho, že jsem mohl volněji dýchat, jsem se necítil o nic méně nepříjemně. Také jsem si uvědomoval, že jisté světlo, které mi bez zjevného zdroje nebo paprsků umožňovalo sledovat každé jejich gesto a pohyb, s jejich odchodem z místnosti zmizelo. Místnost teď naplňovala nepřirozená tma, která prostupovala každým jejím koutem, takže jsem sotva rozeznával polohu oken a skleněných dveří. Jak jsem již řekl, můj stav byl zjevně nenormální. Zdálo se, že schopnost cítit překvapení stejně jako ve snu zcela chybí. Mé smysly zaznamenávaly s neobvyklou přesností každou sebemenší událost, ale já jsem byl schopen vyvozovat jen ty nejjednodušší závěry. Indiáni brzy dorazili na vrchol schodiště a tam se na chvíli zastavili. Neměl jsem nejmenší tušení o jejich dalším pohybu. Zdálo se, že váhají. Pozorně naslouchali. Pak jsem uslyšel, jak jeden z nich, podle váhy jeho měkkého kroku to musel být obr, přešel úzkou chodbu a vstoupil do místnosti přímo nad hlavou, do mé malé ložnice. Nebýt naléhání onoho nevysvětlitelného strachu, který jsem tam ráno zažil, ležel bych v tu chvíli v posteli a vedle mě by stál ten velký indián v pokoji. Na pár vteřin se rozhostilo ticho, jaké mohlo existovat před zrodem zvuku. Následoval dlouhý třesoucí se výkřik hrůzy, který se rozlehl nocí a skončil krátkým polknutím dřív, než se naplno rozběhl. Ve stejném okamžiku opustil druhý indián své místo v čele schodiště a připojil se ke svému společníkovi v ložnici. Slyšel jsem, jak se za ním ta věc vleče po podlaze. Následovala rána, jako když něco těžkého padá, a pak se všechno uklidnilo a stichlo jako předtím. V tu chvíli atmosféra, celý den přeplněná elektřinou prudké bouře, našla úlevu v tančícím záblesku oslnivého blesku, současně s rachotem nejsilnějšího hromu. Na 5 vteřin jsem s úžasnou zřetelností viděl každý předmět v místnosti a okny jsem viděl kmeny stromů stojící ve slavnostních řadách. Hřmění se ozývalo přes jezero a mezi vzdálenými ostrovy a nebeské brány se pak otevřely a vypustili déšť v proudech.
Kapky dopadaly s rychlým hukotem na klidnou hladinu jezera, která jim vyskakovala vstříc a s rachotem střely pleskala o listy javorů a střechu chalupy. O chvíli později se objevil další záblesk, ještě zářivější a delší než ten první, který ozářil oblohu od zenitu až k obzoru a na okamžik zalil místnost oslnivou bělostí. Viděl jsem, jak se déšť třpití na listech a větvích venku. Náhle se zvedl vítr a za necelou minutu bouře, která se celý den hromadila, propukla v plné síle. Nad všemi těmi hlučnými hlasy živlů se ozývaly sebemenší zvuky v místnosti nad hlavou a v těch několika vteřinách hlubokého ticha, které následovaly po výkřiku hrůzy a bolesti, jsem si uvědomil, že pohyby opět začaly. Muži opouštěli místnost a blížili se k vrcholu schodiště. Krátká pauza a začali se stupovat. Za nimi, převalující se ze schodu na schod, jsem slyšel, jak je ta vlečená věc vlečena za nimi. Čekal jsem na jejich příchod s určitým klidem, téměř apatií, což se dalo vysvětlit jen tím, že po určitém okamžiku příroda použije své vlastní anestetikum a nastane milosrdný stav otupělosti. Šli dál, krok za krokem, blíž a blíž, a šoupavý zvuk břemene za nimi byl čím dál hlasitější, jak se blížili. Byli už v polovině schodiště, když mě úvaha o nové a strašlivé možnosti znovu přivedla do stavu hrůzy. Byla to úvaha, že kdyby přišel další živý blesk, až bude stínový průvod v místnosti, možná až by skutečně procházel přede mnou, viděl bych všechno do detailu a co hůř, byl bych sám viděn. Mohl jsem jen zadržet dech a čekat, zatímco minuty se prodlužovaly v hodiny a průvod pomalu obcházel místnost. Indiáni došli až k úpatí schodiště. Ve dveřích chodby se rýsovala postava obrovského vůdce a břemeno se zlověstným žuchnutím spadlo z posledního schodu na podlahu. Na okamžik jsem se odmlčel, když jsem viděl, jak se Indián otočil a sklonil, aby pomohl svému společníkovi. Pak se průvod opět pohnul kupředu, vstoupil do místnosti těsně po mé levici a začal se pomalu pohybovat kolem mé strany stolu. Vůdce už byl za mnou a jeho společník, vlekoucí za sebou po podlaze břemeno, jehož zmatené obrysy jsem matně rozeznával, byl přesně přede mnou, když se kavalkáda zastavila. Ve stejnou chvíli s podivnou náhlostí bouřky šplouchání deště úplně ustalo a vítr utichl do naprostého ticha. Na 5 vteřin se mi zdálo, že mi přestalo být srdce, a pak přišlo to nejhorší. Dvojitý blesk nemilosrdně ozářil místnost a její obsah. Obrovský indiánský vůdce stál několik metrů za mnou po mé pravici. Jednu nohu měl nataženou dopředu a chtěl udělat krok. Jeho obrovská ramena byla obrácena ke svému společníkovi a v celé jejich velkolepé divokosti jsem viděl obrys jeho rysů. Jeho pohled byl upřen na břemeno, které jeho společník táhl po zemi, ale jeho profil s velkým nosem, vysokou lícní kostí, rovnými černými vlasy a odvážnou bradou se mi v tom krátkém okamžiku vryl do mozku a už nikdy nezmizel. V porovnání s touto obrovskou postavou vypadaly proporce druhého indiána, který se ve vzdálenosti 12 palců od mého obličeje skláněl nad věcí, kterou táhl, v pozici, která jeho osobě dodávala další hrůzu znetvoření trpasličí. A břemeno, ležící na rozmetané cedrové větvi, kterou držel a táhl za dlouhý kmen, bylo tělo bílého muže. Skalp byl pečlivě uříznutý a na tvářích a čele stékala krev. Tehdy poprvé té noci hrůza, která ochromila mé svaly a vůli, zrušila své nesvaté kouzlo z mé duše. S hlasitým výkřikem jsem rozpřáhl ruce, abych velkého indiána popadl pod krkem a chytaje se jen vzduchu, svalil jsem se v bezvědomí na zem. Poznal jsem tělo a tvář byla moje vlastní. Byl už jasný den, když mě mužský hlas probral k vědomí. Ležel jsem na místě, kam jsem spadl, a v místnosti stál sedlák s bochníky chleba v rukou. V srdci jsem měl stále ještě hrůzu té noci
a když mi osadník pomáhal na nohy a zvedal pušku, která se mnou spadla, s mnoha otázkami a projevy soustrasti, myslím, že mé stručné odpovědi nebyly ani samovysvětlující, ani srozumitelné. Toho dne jsem po důkladném a bezvýsledném prohledání domu opustil ostrov a vydal se na cestu, abych strávil posledních 10 dní u farmáře. A když nadešel čas, abych odešel, měl jsem za sebou nezbytnou četbu a mé nervy zcela nabyly rovnováhy. V den mého odjezdu se farmář vydal brzy ráno na svém velkém člunu s mými věcmi veslovat na 12 mil vzdálený bod, kam 2krát týdně jezdil malý parník pro ubytování lovců. Pozdě odpoledne jsem se na kánoji vydal jiným směrem, protože jsem si přál ještě jednou spatřit ostrov, kde jsem se stal obětí tak podivného zážitku. V pravý čas jsem tam dorazil a ostrov jsem si prohlédl. Také jsem prohledal malý domek a neobešlo se to bez podivného pocitu v mém srdci, když jsem vstoupil do malé ložnice v horním patře. Nezdálo se, že by tam bylo něco neobvyklého. Hned poté, co jsem znovu nastoupil, jsem uviděl, jak přede mnou za zatáčkou ostrova klouže kánoe. Kánoe byla v tomto ročním období neobvyklým jevem a tahle jakoby se objevila odnikud. Trochu jsem změnil směr a sledoval, jak mizí za dalším vyčnívajícím bodem skály. Měla vysoké zakřivené přídě a seděli v ní 2 indiáni. S jistým vzrušením jsem se zdržel, abych zjistil, zda se znovu objeví za druhou stranou ostrova, a za necelých 5 minut se objevil na dohled. Bylo mezi námi necelých 200 metrů a indiáni, sedící na hřbetech, rychle pádlovali mým směrem. Nikdy v životě jsem nepádloval rychleji než v následujících minutách. Když jsem se znovu otočil, indiáni změnili směr a znovu obepluli ostrov. Slunce zapadalo za lesy na pevnině a karmínově zbarvené mraky západu slunce se odrážely ve vodách jezera, když jsem se naposledy ohlédl a uviděl velkou kánoji z kůry a její 2 snědé pasažéry, jak stále obeplouvají ostrov. Pak se stíny rychle prohloubily. Jezero zčernalo a noční vítr mi vdechl první závan do tváře, když jsem zatočil za roh a vyčnívající skalní útes mi zakryl z dohledu jak ostrov, tak kánoji. Doposlouchali jste povídku Ostrov duchů od Algernona Blackwooda. Audioknihu načetl Tomáš Lužanský. Děkujeme, že posloucháte Narration Line, klasickou literaturu v audioknižní podobě.